Každý rok organizují dobrovolní hasiči Prahy 1 příměstský tábor a ani letošní rok není výjimkou. Na děti během týdne čeká program, během kterého zažijí nejen zábavné hry, ale také se naučí spoustu zajímavých a praktických dovedností. Je to taková jakoby lehká obdoba požárního sportu, který dělají profesionální hasiči. Je to hodně na motoriku, na pohyboji a tak. Je to náročné ono proběhnout, to samozřejmě chvilinku trvá. Myslím si, že pro děti je to velmi, velmi příjemné a velmi přínosné, protože zvláště hasiči mají ty cíle tak udělané a tak nastavené, že prostě jenom obohacují ty malé děti, které pak se nebojí, jsou odvážné a dovedou spolupracovat. Tábor se jako každý rok koná v prostorách Loretánské zahrady a mezi dětmi je o něj obrovský zájem. Prostě když se spustí přihlašování, že jo, přes ty elektronické záležitosti, tak je to otázka několika minut a je to obsazené. A já vám musím vyjádřit, že sice 10. ročník měli bychom slavit, ale hlavně máme velkou radost, že se to vůbec uskuteční. Protože žijeme v době, kdy vlastně ze dne na den nevíme, co se může stát. Tak velké poděkování organizátorům, máme radost, že tady můžeme být a že ty děti si to můžou užít. Tábor je určený pro děti od 6 do 12 let a děti se mohou mimo jiné těšit na ukázku práce železničních hasičů nebo psovodů městské policie. Vlevo v bok. Slavnostnímu pozdravu v lajce teď. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.